Čau, rejsli, tě tady Jetno a já vás vítám u dalšího pokračování z Minecraft. Tak, začínám svítat, jdeme potěžit nějaký stromky, aby jsme si mohli vybudovat ten náš baráček. Jak v noci jsem trošku kopal, nic jsem nenašel, takže jsme asi na hodně blbom místě. Tady se leze nahoru, tady. Ježíš, tamhle chodí Enderman. To prdele, kostlivec je tady někde. To si dělá kozy, kde? Kde jsi? Ty to nemůžeš skořit, už tamhle vychází sluníčko. Do prdele, kde je? To si dělá kozy. Hitni ho. Dobře, ty krásu, tak tohle to bylo na poslední chvíli. Jinak jste psali, že sekera má mít větší, teda tu, tak vám věřím. Teď to sklidíme, znovu to tady zasadíme, na ní nám to může růst. Se nám nic nebude dít, fuj. Máme u sebe nějaký masíčko. U sebe nemáme žádný jídlo. Musíme se pak dojít pojít nahoru do pece, jestli jsem tam náhodou nedal něco tavit. Teď posázíme tyhle ty. A je, další magor. Tyjo, tady se to jenom magorama hemží. Já potřebuji do domečku se dojít podívat, jestli tam mám to jídlo. Abych se dohýloval, kde máme stůl tady. Za mnou. Já to, že ne. Tady my tady nemáme ale lautrnic. Nemáme tady lautrnic. Já tady máme něco, dobrý. Ježíš, kam jsem se dal. Zase to dávám na tu špatnou pozici. Tak, papej. Jen doufám, že se tam utopí. Tak, to je v pohodě. No a já dojdu konečně dotěžit ty stromky, aby jsme se mohli postavit nějaký barák nahoře. Tady dolů si to pak propojíme jako důl. Můžeme chodit těžit. Fuj, tak to byl teda zahříváček hnedka na začátku. Tak, pokácíme si stromečky, ať máme základ. Cíli jsme, myslím, měli i minulej baráček, kde prdele to spadlo dolů. Nesmí přijít ani kostka na zmar, jak se říká. Tak, výborně. Na čem ještě držíš? Ty jsi ale starý, dobrý. Hop. Došáhnu tamhle pro ten kousíček, výborně. Ale tady jsou kravičky, tyhle, ty by možná chtěli hned oplotit. A je dobrý, že jsou tady nahoře. Tak by nám nemuseli nikam zbytečně. Aha. Další. Tyhle, to je limán. Tady je limánu nahoře. Jsi těla koze. Tyhle, pojď. Pojď. Cípněte už všichni. Ještě tady někdo zůstal po noční party? Blbečci. No, tamhle ten jelimán dole, my jsme říkali, že postaví ten barák někde tadyhle. My jsme viděli hezky na každý rozmezí, že? Takže tady dokácím tohle. Začínám pršet. To je den zase. Třikrát nám zabije kostra málem. Já jsem mám vyka hapal dolů, tak tohle to by mělo zmizet. No tady bych to viděl asi na nějakou pěknou základnu, nebo až tady? Ne. Tam je kráva, fuj, jsem takže to je zase nějaký jeliman. Tak trochu to tady vykácíme, to tady máme rovnější. Výborně, aspoň nám popadá, když tak pro slepičky. Kráva. Tohle potřebuji dát do kelu, ale... Mě tady vadí. On je tady ještě kousek kmene, proto to nezačalo opadávat. Aha. Tak, potřebuji tady mít hezký rozhled. Pryč lístečky. Možná bych sem nahoru mohl naházet nějaký torčky. Já jsem tady nespamala. Tak, to rychle vytěžíme. Budeme to těžit tou kostí. Tak. Není na to těžit kostí. Super. To by zatím jako základ stačilo. Pak jste mi ještě psali, jak jsem viděl někde takový jako by ten baráč, tam jsou nějaký víly nebo co. Tyjo, tady je pěkných zvířátek. Prasátka, to je úplně komplet všechno. To je fajn místo.
Tak, sem to doházíme. Třeba mít trošku zarovnaný. Tak. A tohle mi tady vadí trošku. Sazenice akácie jsme konečně dostali jednu, ani nesam nevěděl, kde spadla. Třeba bych od někud odtěžit trochu hlíny. Tak to zatím zarovnáme tady odsaď. Třeba bych si udělat asi lopatu. No těžím tenhle strom, to mi tady taky vadí. Mohl by hodit nějaký jablíčko. Výborně. Tak, další stromeček dole. To bych to potřeboval ještě o tu jednu, no. Ještě o tu jednu to posunu. Já to hold natěžím teďka zatím tím. Nechce se mi dolů lejst pro to, abych si dělal lopatu. Nevím, je to rychlejší tou kostí? Mám asi stejný úplně. Akorát si nebudem zbytečně plejtvat ten. Tak, dobrý. Kousek na vyrovnání zase nový bychom měli. Kolik jich máme? 11 jenom. No. Nic moc. Tady dostali jsme ty, to jsem se ani nevšiml. Do luku. No, tohle by mohlo být hezky fajn. Tak, a z čeho to postavíme? Asi normálně z dřeviny, jako jsme měli minule. Kolik máme dřeva? Málo. Ale si narazím na sebe. Línu se ještě nechám. A dej mi tohle semle a to. Meč stejně píše to, že se moc nepoužívá, že má menší damage. Máme si takový dřevěný srub. My se to hodíme do toho kamene jako minule. Tady bych chtěl možná pochytat zatím ty ovce, ale já na to nemám stu. Na to nemám seno, že já mám jenom pšenice. Musíme dole zasadit někde tu. Pak je tady pochytáme, ale to uděláme až potom, týden postavit nic tam. Zatím to dáme do dřeva hezky. To je takový dřevěný základ. Se nám sem něco vešlo. Tady už to necháme. Ne, bude to zvýšený. A potom narvem normální prkna. Tam mě chybí hodně stromečků těch, ale sakra. Jsou tamhle, tamhle. Tady když tak postavíme z normálního. A ten zbytek z akácie. Tak. Co to tady je? Tady je nějaká díra. Tady je vodička, no to je hodně fajn. Blizonko, to se mi líbí. Nemusíme ještě tak lítat ani dolů. Fakt pěkný místo. Pojď, pojď, pojď hezky. Rozbije to. Bude muset, nic jiného mu nezbývá. Šup. Pojď dolů. Marušán. Co chceš? Nic nemám. Nemám, pojď za mnou, když tak. Pojď za mnou, ale jako nic ti zatím nedám. Stavíme to z tohle akácie. Jasně. Tak, to bude druhá lajna. Tady dolů dáme. Tohle normální. Dva. Ještě jednoduchý dveře. Já jsem to potřeboval ale celý. Kurně, tady ještě nějaký strom? Tamhle. Tamhle až vzadu. Čekaj, tady nejsou žádný ty. Žádný slepičky. Ne, tamhle je jeskyně. Super. Ty kráso, pěkný tady dole. Tady hodně ovcí, aspoň že tady je pár těch prasátek. Kravičky, prasátka, hodně fajn. Nepleť se mi tady.
Tak, výborně. Tady pak budou nějaký okýnky, ale to už budeme stavět z tohohle. Nebo prosklený, ne, dáme to sem takhle. Tady si dáme prosklený potom. A další, a další, tady budeme mít krásně prosklený okna. Máme hezký výhled. Tady to necháme komplet asi už celý, to bude fajn. Tak já si sem hodím asi crafting. Abych ho měl tady ještě jeden, to se nestratí. Mě vyměň. Tím ho prdnem sem třeba do kouta. Tak. To jsem teďka chtěl dělat. Ty prkna, akáciový prkna jsem chtěl dělat. Proč to nejde? Potřebuji hodně na podlahu. Uvidíme, jestli to bude stačit. Sakra, začíná se nám stmívat. Nebo to dáme pod to. Sakra, blbost. Dáme to o jednu níž. Dáme to o jednu níž. Mělo absolutně stačit. Jasně, tady si to hezky zarovnáme. Kurá, si musím udělat tu lopatu. Sakra, tady to trochu musíme osvítit. Já si jde trošku bezpečnou zónu. Nerad, tady jsem přišli jelimani. Čelo nám totiž noc. Kurňa, no snad to bude stačit. Není to moc, ale není to málo. Tak, já jsem chtěl udělat tu lopatku. Máme tyčinku žádnou? Nemáme, máme jenom jednu obyčejnou tyčinku. Potřebujeme si udělat. Tyčinky. Tak, výborně. A pojď lopatko. Výbor. Kde jsem někdo? Snad sem nikdo nepůjde. Nikdo tady nechcem. Tak, hoď to pod něj. Tyhle to bude hezká podlaha. Se mi líbí. Čekne, to sem naházíme. Tam jich mít málo, koukám. My si dáme pryč ještě hlínu. Je to tam našel kráva nebo něco jiného? Ber mi tu... Fuj, to jsem se ale kovička jedna bláznivá, co tady čumí. Mi nedělej, tohle mi nedělej, prosím. Tak, 44 prkínek. Nečum tady. Vybudeš mi pak svoji ohrádku, ale až další díle musíš vydržet. Bomba. Kde jsme měli, tady to ještě dáme taky. Tak to dáme taky. Ale tam... Jaký villager. Bordelně. Tak, uděláme si sem dvířka. Akáciovky. Třeba zvenku nebo zevnitř. Jsou hnusný tyhle. Děláme z toho normální dřeva potom. To jsou šílený. To se jim moc nepovedlo. Máme tady normální ten? Nemáme, málo. No, málo to nám nebude stačit. Potřebujeme dojít, no nic, zatím tohle bude stačit, ale vlastně creeper. Uděláme si pícku ještě. Super, taký prdnem zatím tady vedle. A je. Pojď, doufám, že se sem nedostaneš. Přelej s tomu, že jo. Výborně, co z něj vypadlo.
XP a maso, no a tamhle nechce, aby si mě všiml, tamhle ten Jeliman. Takže jako na něj jako fakt peču zluboka. Písek u sebe moc nemáme, no to je fajn. Spalíme tuhle dřevěnou věc. Tam to aspoň něco přetaví, ale ten dluh si můžeme nechat. Potřebuji pak sklo hodně, no. Kolik máme ještě těch akáciových stromečků? Jenom dva, to je špatný, to je moc špatný. Potřebuji víc. Máme villager kouzelnej. Tam bychom možná mohli dát dopryč, nechat tady velký sklo. Dobro. Velký sklo, malý sklo. Jsme v čoudu, ale. Tři sklíčka, aspoň něco. Výborně. Je to bezpečný dole? Když tam půjdeme, tam čeká lučišník a další jelimani. To je špatný. Máme něco, co bychom mohli upejt? Kakao, mohli bychom si udělat tu. Mohli bychom si udělat čestku. Tak, aspoň jedna. Truhličku si píchneme, tak to píchneme vedle toho zatím. Když pak se mi nechce přemístit, já budem potřeba mít dvě vedle sebe. A to tady musíme nějak vymyslet jinak. Tak si prdne tady hned za dveře. Kurňa. Tady by to možná mohlo být fajn. Tak, naházíme tady nesmysly, co zatím nechcem. Kamení, takhle skládačka, tohle zatím dáme sem. Kaciovky, pírka, semínka, pšenice, to musíme pak zasadit. To si připravíme, stromečky zasadíme samozřejmě. Trochu se najíme, když je ta noc. Na to, že sem nikdo nechce jít. Tak jsme tam se sluníčkem. Hluboká tma pořád. Jak budou potom okna. Ale jestli tam nedám normální ty okna, nebo tam nechám takhle ty kostky. To ještě uvidíme. Uvidíme, co tam prdnem. Potřeba jak se dostat dolů. Kdyby tam nebyl lučišník, jak tam jdu, ale tam tenhle tam blbec. Ale další lučišník. Creeper táma na straně. To je špatný tady. Moc špatný. Ježiš, tak já si jdu vyspat, protože tady čekám, jak je liman. A XPčka. Musím se trefit ale přímo do domečku. Domeček je tady. Pomoc, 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 pomoc. Fuj, stihli jsme to? Byla asi o milimetr, ale koukám. Tak, vezmeme si postel. Díky. Máme si tuhle pícku, tady nic nechávat nebudeme. My jsme měli masíko, koukám, skovaný ještě. Je mrtvej? Jo, právě že je mrtvej. Tak, já jdu dolů natěžit. Nějaký písek, tady už nám to hezky roste, vlastně nemusíme ani moc dolů. Tak, pojďte pískové. Třeba vás všechny přepálit. Kolik jich máme? 24, málo, málo, zase zvený, to je málo. Je nám to hezky dole, roste cukrovka. Já to už tady se z toho stal tvrdší písek. To prdele, co to zase je za jelimana. Kurva, tady je nějaká jeskyně, odkud si na mě střílel, creeper. Jestli tam zůstaňte dole, hoši, vůbec sem nahoru ke mně nechoďte. Prostě vůbec, jako. Já si tady chci dělat klidu domeček. Vydržel tady někdo? Nevydržel, tamhle ten.
muset dojít pořešit, jinak tady bude pořád strašit. Uchne. Kdybe, kolik vydrží. Výborně. Co mi dáš? XPčka jenom. Lepší než drátem do oka. To dveře jsou strašný. Tak, tady dáme dál přepálit písek. Já musím jít si udělat novou lopatičku, to koukám. Teda sekerku. Potěšit nějaký kmeny ještě. Tohle bychom pak taky potřebovali vyrobit. A to zatím počká. Tak, zasadíme si tady tyhle ty druhý stromky taky někde. Ať se nám to tady obnovuje. Tak, výborně, a jeden akáciový. Akáci třeba hodíme semle. Tak, hnedka jednu pokácíme, protože jsme tady byli tak hodní. Výborně, ale ten tady zůstal vyset. Spadněte dolů. Tak, máme tady něco přepáleného, už 7. Necháme to asi v těch kostkách, nebudeme to dávat jako normální tabulku výplňovou. Necháme si to takhle kostičkový. Aha, nemáme čím to pit, tak tam musíme prostě hodit jedno dřívko. Vidíme tam dvě dřívka. Dál funguj. NPSM. Kurňa. Sem. Semle. Když si to obskáču, abych to mohl hodit sem. A pořád nám chybí. Takže jdeme na další. Doufám, že mi nikam neutečete, než budu stavět dvouhradu. Bordelně. A skáčeme, dodělej tenhle ten poslední, to tady opadá celý. Máme to. To krásný dřevěný srub. Tyhle stolát na peci, to je taky nápad. A máme 4. Výborně, tady jeden chybí. Tak se ho hnedka venem. Tak, super. Doufám, že mě pak nenapadne to předělat do těch slabých oken. Tady tu, kdybych se sem k nám někdo mohl dostat, ale to pak tam opravíme kostičkama. Ještě potřebujeme hodně moc. Staví hrozně pomalu. Já si udělám zatím to a zasadím, aby jsme měli tu pšenici. Uděláme si rage. Výborně. Tady někde u baráku zatím, ale musíme nějakou hlínu ještě. Výborně, hlíny máme dost. Tak se to tady zarovnáme. Tím to nebudeme nějak oplocovat. Necháme to prostě takhle na férovku. Tak, to by mohlo zatím stačit. Tady nemáme vodu, ale. To bude špatný.
Kdy tebe hned schnou, že jo? Jdem tamhle k té vodě. Zatím si uděláme provizorní zahrádku tamhle u vody. Když nemáme ještě kbelíček, kterým bychom to nabrali. Super, hnedka to tam naházíme. Ať to pak nepošlapem. Tak, zbavíme se týhleté trávy. Tak, je mi zase ten rýč. No, co to je? K motičku. Tak uvidíme, pokud to bude vysychat. Mě to mělo být v pohodě všechno. Fuj, to jsem se ale zase. Nic moc zalitýho to není, ale snad nám tam něco vyroste. Výborně, už se to pomalinku vahčí. Ale jedna pšenička nám vypadla. Další. Tak, obrovské tnů pole. Tak, víc toho nemám zatím. Ahoj, ovečky. Jídlo zatím mám v pohodě, dojdem pro ten zbytek. Doufám, že se to tam dopálilo. Nedopálilo. A to tam naložíme celý. Třeba jich najít uhlí. Ty vole, špatný, moc špatný. Jdem kácet, musíme dál kácet. Nebojte, už vám tam roste, papáníčko. Takže čím to kácím? Skočí zase. Já se mi tam zatím nechce nahoru lézt. A je tady další rybníček, když tak. Výborně. Vysekáme. Hele, tady rostly dvě trávy na sebou. Nechci, aby tady bylo tohleto hnusná tráva pořád. Tady to máme, tady to máme. Tady to asi ukončíme normálně obyčejným sklem, zase to dohořelo. To je jenom na 7, jo. Tak tohle je zavřený, ale nám zapadá zase slunko. Tak tady by aspoň nemusel vylézt. Zavřem dveře. Chodíme si sem po stýlku vedle pece. Už to nejde. Hej. No jako nic moc, ale držet to bude. Další tři. To je akorát na tenhle hořejšek. Tak, super. Tady to zaděláme, co bychom se mohli dát hezky. Abych pak chtěl ten světlý dát, tak se tím tam hodíme normální dřevo. Výborně. Dvě. Tak, super, to bychom měli tohle vybudovaný asi všechno. Tyjo, tohle je hnusný. Musíme nějak pořešit a jinak, to se mi nelíbí, to je ten překlad. Tak jo lidi, to by bylo pro tenhle ten díl všechno. No a my se uvidíme zase někde příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. To je nějaký zrůďák kolem. Já to, že ne.
Měl by to být v cajku.